Vysočina, ole! Vysočina, ole! Vy jste čeští reprezentanti do 19 let, ročníku 2001 a podle všeho též fotbalisté FC Vysočina, kteří budou z Edenu v Jihlavě hostovat. Řekl jsem to správně, pánové? Ano. Zeptám se, jste oba rodilí slávisté, přesně řečeno, začínali jste oba ve Slávy? Tak já jsem začínal na Kladně, jako jsem se tam narodil a od 10 let působím ve Slávy. Já mám takový dvě fáze ve Slávy, nejdřív jsem tam byl, když jsem byl malej, 2 roky, pak jsem na 5 let vešel do Meteoru a zase se vrátil do U17. Jak vypadají vaše vazby a kontakty s Ačkem slavistickým? Jestli jste tam absolvovali nějaké přípravy a Lukáši, ty se můžeš pochlubit i čerstvě debutem v lize? No, byl jsem tam teď poslední půl rok a předposlední zápas Liberci to vyšlo, že jsem si 15 minut zahrál, takže super. A Tomáši? Já jsem tam byl půl rok minulou sezonu. Poté jsem šel do Ústí a po Ústí jsem se vrátil do slavického Bčka. Mimochodem je ve Slavii výhodou příjmení Vlček? No, jako načátku asi bylo, no, ale pak už to nějak nebylo. Ty jsi strávil podzim 2019 v Ústí nad Labem. Myslíš si, že to přispělo tomu, že tě kouč Křeček zná a že jste se domluvili na tom hostování v Jihlavě? Já si myslím, že určitě. Já jsem si tam odbyl v podstatě jakoby druholigový starty a myslím si, že trenér Křeček jakoby věděl, jak jakoby mi na tom záleží a že jsem makal. Myslím si, že jsi mě pak vzal jakoby z tohoto důvodu sem. Lukáši, pro tebe jde o první hostování vlastně v dospělém fotbale. Aha, to je to poprvé a uvidíme, těším se moc a uvidíme, jak nám to bude teď na podzim. Jak jste strávili to atypické fotbalové jaro, kde jste trénovali, jaké zápasy jste hráli? Já jsem trénoval s Ačkem, teda zápasy jsem chodil hrát letní ligu s Bčkem. A já jsem s Bčkem trénoval a hráli jsme tu letní ligu. Měli jste více alternativ, kde strávit nadcházející sezonu? Byla veřejně jenom Jihlava nebo i jiné celky? Já bych se přiznal, tak jsem měl jiné celky, ale jelikož jsem přišel trenér Křeček, tak pro mě byla jasná varianta jít do Jihlavy. To je spíš otázka na mýho agenta, takže já nevím, ale prostě domluvil jsem se s agentem, že půjdu sem do Jihlavy, doporučil mi to, takže já naprosto věřím, takže jsem šel sem. Co jste o Jihlavě věděli? Jsou tady nějaké známé tváře? Neznám. Koukal jsem na internet, jenom, že Standa Klobása byl nejlepší střelec ligy, ale jinak toho moc nevím, no. Já znám jenom realizační tým, jinak jsem tady z hráčů nikoho, myslím si, že nikoho neznám. Pánové, díky, ať se vám oběma daří a nejen vám, ale samozřejmě celé Vysočině. Díky moc, hodně štěstí. Děkujeme.